Ty vole, to je hodně soudný, vole, ten tam trošku. No, kytičky voní záhody, je to krásné v pohledě, je to krásné v pohledě, smrdí to tam jak prdeli u nás na venkově. Je to krásný zlutý dík, Karel se směje, špeky mu září, Kubík se vleze mě, jak se vleze mě, potkal se bude mít pop, župa, to. Já se na to můžu vysvětlit, matika mě nejde, tak se na to vysvětlu. Želka po, a to dostane, tu sami, je to sám.